Slyšíte, zdraví vás tady Fotr u dnešního videa a dnešní video samozřejmě zase z Ameriky, ale dnešní video bude opravdu hodně zajímavý, protože my jsme se s kamarádem vydali na historickou Route 66. Teď jsme ve městě Kingman, což je vlastně město na začátku historické Route 66. No ale co nás potkalo po cestě do Kingmanu, je taky hodně zajímavý, takže se těšte ve videu, protože tohle to bude takový vlog s jídlem a my samozřejmě ještě dál budeme z Kingmana pokračovat po Route 66, do dalšího takového podniku, který je opuštěný prostě na půli cesty a tam si třeba dáme taky něco k jídlu. Myslím si, že to bude dneska hodně zajímavý, tak se pohodlně usaďte a jedeme. Tak my samozřejmě už jsme ujeli nějakých asi 100 kilometrů a po 100 kilometrech tady prostě uprostřed ničeho gasový jerky, vole. Gasový jerky, sušený maso, byly na to takový billboardy starý ještě nabarvený štětkou asi 40 mílí před tím krámem. Tady máme dokonce, podívej, na koně ještě, vole, že jo, že to je ono? Já si myslím, že jo. Takže když přijedeš na koni pro gasový jerky, tak si můžeš tady uvázat koně. My se jdeme podívat dovnitř. Takže tady je vchod, mají gasový jerky, jo. Roadrunner, mik, mik. Ó, to je krásný, podívejte se na to. Tady nemají jenom jerky. Tady mají úplně všechno. Mét. Tady jsou návštěvníci, kámo. My si musíme píchnout špendlík, protože to jsou návštěvníci tady v gasových jerkách. Gasový jerky. To je nádhera. Krásný obchod, taková ta klasika, ale nevidím ty jerky, kámo, jo, tady. No tak určitě nějaký ochutnáme. Bychom přece byli hloupí, kdybychom neochutnali jejich gasový jerky. Pepper teriyaki, ty vado, 55 babek. Ale tak jsem si vzal honey pepper. Med a pepř, ty vado, ty budou dobrý jak prase. Tak já to zaplatím a ochutnáme venku tady. Takže my jsme si píchli tady špendlík do Prahy. Protože oni znají hodně jako Prahu, jako Prák, oni Čechy moc neznají. Ale už tam vidím, že tam jeden špendlík v Praze je. Tak teď jsou tam dva, možná tři už člověče, já to moc nevidím. Tak jsme třetí lidi, nejsme z Prahy, ale z Čech, který tu byli. Sky, esky. Tak já ještě musím říct, že vlastně takhle, když se na to podíváš, jo, natoč to takhle ještě ten vchod, a když se na to podíváš, tak je to taková jako zapadlá díra, že by ses tam bál i vlíst, viď? A on je to vlastně úplně nádherný krámeček z Jenis, která je za pokladnou, která vlastně, který to patří. A je to super prostě, potkáš tady úplně cizí lidi a samozřejmě divili se, že jsme z Evropy, ale nebylo to úplně zase nic neobvyklýho. Jak jste viděli, tak špendlíků z Evropy tam bylo hodně a byly tam i tři český špendlíky, s náma teda. My jsme tam přidali třetí. Hele, jerky. Tady je Lucky Man, který vyhrál $3000 v Las Vegas v kasínu. Takže ještě jsme vlastně tady s týpkem ještě teďkom pokecali a on nám dal na památku nějaký blbosti a my jsme mu dali na památku naše 2 kilo, naše 200 český. Měl z toho strašnou radost a říkal, že si to nechá na památku. A teď pojďme na ty jerky. Tohle to prostě jsou klasický americký jerky. Já miluji jerky, kámo. Tyhle jsou pěkně sladký. A jakože fakt fešně sladký. Podívej, jak je tam ten med skaramelizovaný. All natural. Žádná podělávka. No a my pokračujeme dál.
že my tady nejsme dneska kvůli džerky. Jedem. Takže my jsme dorazili do Kingmana, je to vlastně začátek historický Route 66, mám trošku vyschlo, víš, tyvo, už se těším, až se najím, až se napijem. Musím říct, že samozřejmě je to tady všechno vlastně situovaný do toho nádechu, tý Route 66, a samozřejmě jsou tady muzea, jsou tady vlastně ty historické značky a tak dál, a je tady Mr. D's, poměrně vyhlášený vlastně podnik, a je to takový starý americký diner, který tady je prej už snad, já nevím, 30 nebo 40 let dokonce, teď úplně nevím přesně, a byl tady vlastně už v té době, kdy tady ještě vedla ta historická Route 66. No a my si tam samozřejmě něco dáme k jídlu, protože máme hlady jako psy, viď? Džerku bylo málo, no tak jdeme na to, jdeme. Takže my jsme uvnitř a je to opravdu nádherný, klasický americký bistro, takový prostě to starý, tak jak jsem si to představoval, jak se mi to líbí. Tohle je pro mě taková ta pravá Amerika. A samozřejmě je to na začátku Route 66, takže sem jezdí motorkáři, jsou zvyklí na ty turisty, protože touhletou silnicí projíždí prostě denně spousta turistů a mají to situovaný prostě do těch 50. 60. let, což se mi strašně líbí a mám to rád. Já ještě musím říct, že vlastně hned jak si sedneš, dostaneš vodu s ledem, zadarmo. Což v Čechách je dodnes pořád nemyslitelný, což mě teda překvapuje, protože ani vodu z kohoutku vám dneska nedají v české restauraci zadarmo, a tato ani z kohoutku není, to je prostě normálně z barelu. No a samozřejmě jsme si objednali já vanilkovou kolu, protože bez tý bych nemohl být v Americe, a kamarád si objednal klasickou kolu. Vyberme něco k jídlu, ale teď vám ukážu jídelní lístek, abyste se podívali, co tady všechno mají dobrýho. Tak, máme tady samozřejmě nabídku nápojů. Máme tady snídaně, ale my už po snídani jsme. Co máme dál? Máme tady pancake, polívky. Pro mého kamaráda, ten miluje polívky. Jsi ještě neměl polívku v Americe tady, viď? Máj. Saláty, burgery, jejich hot dogy, ale třeba i z mac and cheese hot dog, pizza. A samozřejmě sladké. Krásný to menu, ne? Jako udělaný jako deska. Ale takže my tu máme tu naší bláznovinu, jo. Takže koukej, jo. Chceš vidět americkou prasárnu, vole? Chceš vidět pravou americkou prasárnu, kterou když sníš, tak můžeš jít rovno do špitálu, jako kámo, jo. Takže, tady jsou naše hranolky, které jsou, vole, politý nějakým sýrem zapečeným. Je tam vlastně jakoby něco jako mletý maso z chili. Tady je můj Harley Davidson hot dog. To je porce. Řekneš si 9,50, ale za 9,50 se najíš jako kráva. Jako. A tady kamarádův pulled pork sandwich. Barbecue, teda jsem zapomněl ještě říct. To vypadá to úplně jako úžasně. A k tomu hranolky, které vypadají taky moc pěkně. A do toho je zapíchlá kudla, vole, abys to jako mohl asi rozříznout. No kamaráde, tohle vypadá úžasně. Podívej se na to. To mám sníst, jo, kámo. No nic, tak hele, pojď, hrábnem do toho. Kámo. Ty jsi se zbláznil, ne? Sleduješ to? Čupate. Tak kamaráde, tomhle říkám pravá americká, vole, bláznovina, jo. Extrémně tučný, ale extrémka. Tohle má tak moje 5000 kalorií, bych řekl, ty vole. Teď už tak 4,5. Myslel jsem, že to bude jako úplně extrémně překořeněný. A je to příjemný, kámo. Kámo, tohle jíst každý den, tak mám, vole, no, dobrý. Mám 200 kilo navíc, ty vole. A je to strašně dobrý, ty vole, jako. Mě by naprosto stačila jenom porce těch hranolek, jako. Jak tohle někdo může sníst, ty vole. Kdybys to snědl, viď? Je to jasný. Ty vole, fakt dobrý. A teď se pojďme trošku ušpinit. Tohle je jejich nádherného hot doga, což je vlastně jejich signature. Mají tam nějakou tady tu jejich omáčku, přímo Mr. Dis. Tak pojďme.
Ale dobrý párek. Čekal jsem, že to bude nějaká taková jako něco nekvalitního, ale ten párek je fakt masitý a dobrý. A pálí to jak dělat s člověče, něco tam je pálivýho. Ta jich momáčka, ty vole. Amerika, kámo. Abyste dneska neviděli jenom jedno jídlo, tak tím, že tady kolega má, tak my mu to rozkrojíme. Víš, že to rozkrojíme, ten burger? To vypadá to, že bychom to tím topilečkou mohli jako nakrojit, ne? Ta houska vypadá, kamaráde, nádherně, podívej. Tak nějaký vole dortík úplně, ty vole. Myslíš, že ho takhle zvládnu napíchnout, jo? Je tam koleslav, je tam hromada vepřovýho, ale tam barbecue. A je to hodně strašně cítit kouřem. Úplně silně. A ta barbecue je teda dost sladká. Ten koleslav tam pěkně hraje takovou tou kyselostí. Možná by se mi tam třeba líbila i okurka. Ta houska je naprosto měkká a úžasná. A maso se úplně rozpadá jako kámo. To je dobrý, ty vole. A je to teda dost sladký. Doufám, že máš rád sladký jídla, ty vole. To je jako hodně medový, ty vole. Je krásný kousek vepřovýho. A je to teda fakt sladký. Trošku pikantní. A je to dost cítit po tom kouři, ale ta houska, kámo. Ta se rozpadá v puse normálně. Výborný, nechám tě najíst. Já si to taky s ním doufám teda. A my se vrhneme dál. Takže my jsme venku, najedený, do sytosti. Myslím si, že za ty peníze skvělý jídlo. Platili jsme vlastně, nebo celková částka byla nějakých $32. Nechali jsme diško, takže jsme platili nějakých $40. Což si myslím, že je na pohodu. Jako. Já si myslím, že pro dva lidi je úplně v pohodě. A jídla bylo fakt dost. No a teď pokračujeme dál. Teď jdeme po Route 66 směrem k dobrodružství. Jdeme! Ale, takže my jsme dorazili na místo a tohle je opravdu Amerika, jako tohle je normálně, vole, prostě nikde nic není, sleduj to, natoč to, kámo, tady je to úplně prostě uprostřed ničeho, no. No ale když už jsme tady, tak aby jsme vám to ukázali, jak to vypadá, protože je taková ta klasická americká putika, prostě, kterou znáte z těch filmů, třeba zrovna z Terminátora, jo, to je úplně strašně podobný, s těma kulábrama a tak dál. Tak si tam dáme aspoň pivko, já jsem teda tady v Americe ještě točený pivo neměl, takže si ho dám, protože kamarád bude řídit cestu zpátky do Vegas, takže doufám, že nás tam něco nechají natočit, že nebude nějaký problém, ale myslím si, že by to bylo v pohodě. Je to taková tmavá díra, takže tam nebude moc světla, jo. Jdeme dovnitř. No je to tmavá díra, ať se na to podívej, ty vole. Nikde nic není, mrkej na to. To je úplně mrtvý prostě, ne? Taková ta klasička, ne? Neonový reklamy na pivko, Budweiser, ten nesmí chybět, hezký barovky, kulečníček, nádhera prostě, to je taková typička Amerika, no. Možná dáme i kulečník, nevím, kámo, sleduj na tom stropě, vole, ty dolarovky, ty vole, tam je peněz, ale, viď, to je mazec, ty vole, a tady mají, vole, vlastně i různý asi, dá se říct, suvenýry od lidí, co tu byli. Nikde tu nevidím český peníze. Takže my možná tady, jestli budou chtít, dáme naše český 2 kilo. No. Hele, takže jsme si dali tady výborný americký pivko. Je studený, což je zajímavý. A jsou tady strašně milí lidi, hned se nás ptali, odkud jsme. A, protože tady samozřejmě těch podpisů na té zdi je mraky. A samozřejmě nám nabídli, aby jsme tady jeden podpis taky nechali, nebo každý, aby jsme tady nechali podpis, protože to je taková tradice, protože to je vlastně na té Route 66 a všichni, kdo jedou okolo, tak se tady prostě zastaví a dají si tady něco k pití, anebo něco k jídlu.
A ty lidi jsou prostě úplně milí, hned se s tebou dají do řeči, prostě okamžitě, prostě hned se tě zeptají, dají ti mapu, prostě, abys věděl, jaký podniky se tady dají navštívit a je to prostě bomba, jako. Tohle je fakt super. Ty lidi jsou tady strašně milí. Víš, jak jsou na té samotě asi, nebo já nevím prostě, že tady nikde nic není okolo. Já neříkám, že jsou tady svatý lidi, jo. Bude tady spousta kreténů. Ale zrovna v tomhle baru je to naprosto v pohodě. Hi. Hi. Jak se máte? Super. Greetings for what filter? Starý filter. Hezky. Nice. You want to hear me be a smartass? Starý filter. Sprechen Sie Deutsch, okay? Hezky. Es muy poquito, okay? Oh. Decirme en español, en inglés o despacio. Sprechen Sie Deutsch. Habla español. Speak the English. Parlez-vous français? That's all I know. No takže nakonec jsme nějaký jídlo dali, protože jsem to já teda špatně na začátku pochopil. Já jsem si dal teda vlastně normálně kuřecí křídla v barbecue omáčce a kamarád si dal burger. Prostě nemáme dost dneska, no. Ale tak co bychom pro vás neudělali, že jo? Chceme vám to ukázat, jak vypadá jídlo v takovýhle prostě zapadlý hospůdce na Route 66. Co víc si můžeš přát? Pro mě to je splněný sen. A protože je tady takovej zvyk, tady nechat nějaký podpis, tak tady je i můj podpis. Starý fotr tu byl a všichni, kdo pojedete po Route 66 a zastavíte se u Eat Joe'a, tak tady najdete můj podpis, můj značku. Takže máme tady typický prostě jídlo v takovémhle baru, což jsou vlastně kuřecí křídla. Já jsem si dal v barbecue omáčce a kamarád si dal tady hranole. Prostě s klasickým burgerem, úplně taková ta americká klasika. Nic zvláštního, nic světoborného, slanina, omáčka, hovězí. Mám teda ochutnat křídla, jo? Pes má taky hlad asi, vole. To dáme mu taky najíst, vole. Kostičky. To normálně smažený kuře, vlastně jakoby v těstičku, nebo respektive v klasickém obalu, že jo? Jako máš třeba KFCčko. A je to podsákaný prostě barbecue omáčku, no. Jako žádná gastronomie to není, vole. Ty vole, překvapilo. Měkký kuře, barbecue hodně zajímavá, není sladká, je lehce pikantní. Žádná špica to není, ale jí se to dá úplně v pohodě. A ten obal, jo, mají hodně křupavý, člověče. Mnohem více než třeba v KFCčku, kámo. Má jak pivíčku, jako úplně ideální, ty vole. Tohle je skvělý, dej si burger, já ti do něj kousat nebudu. Tak, co tam máš, kámo, to je maso. A tohle? Oh, to je normálně obalovaná cibule, ty vole. Ve strouhance. Tak to je masakr, jako by cibulový kroužek. Vypadá to hezky, kousní, ukaž nám to v řezu a je to. Jo, pěkný kus hovězí, jo, viď? Jako opravdu. Sice udělaný do mrtva poměrně, ale... Klasická Amerika, vole, neviděl by v tom nic špatného. Tak, nejenom podpis, ale nechali jsme tady i 200 korun českých, protože český peníze tady ještě nemají, to je hodně zajímavý. A máme to tady i s podpisem, tady barmanka, respektive i majitelka to dá někam tady na strop. Tak až sem někdy pojedete, tak uvidíte naši 200 českou. Takže my jsme venku z báru, já jsem si dal dvě pivka, něco k jídlu a musím říct, že to zakončení dnešního výletu a dnešního dne je naprosto úžasný. Tohleto místo je skvělý, než jsme měli trošičku strach sem vůbec jít, viď? To taková tmavá ta hospoda, jako říkáš si, ty vole, jo, nevím, hele, jsou tam místní, jo, Ale nakonec se z toho vyklubal úplně krásný posezení. Ty lidi jsou přátelský, pokecali jsme, samozřejmě ptali se, jak je to v Evropě, my jsme jim vyprávili o tom, jak je to v Evropě, oni, jak je to v Americe. Co si zaklepeš, ty vole? Je zima, kameraman se tady klepe jak vosika. Takže jenom řeknu, že prostě parádní posezení a fakt jako ty lidi jsou strašně přátelský. A dokonce nám tady vyprávěla vlastně barmanka, což je jako spolumajitelka, je to rodinný podnik, a tak nám tady vyprávěla jako příhodu, že jsou tady vlastně, že tady ještě kmen, který tady má rezervaci indiánský, Skinwalkři, že jo, Skinwalker. No a tyhle ty Skinwalkři, prej to jsou nějaký jakoby vyznavači vůdů a prej se stahujou takhle večer do těchto těch míst a jsou prý pro ně jako nebezpečný,
Byla to taková tajemná příhoda, úplně jako hodně zajímavá. A já si myslím, že je potřeba mít respekt tady z toho prostředí, protože to je opravdu obrovský kus země. Je tady vlastně opravdu všude jenom poušť, prostě nikde nic. A večer tady musí být hodně zajímavý. Každopádně, příběh to byl krásný, ale nemůžu vám prostě zaručit, že je úplně autentické a že to není povídačka pro turisty, který projíždějí Route 66, aby měli trošičku malý napětí. Každopádně, za dnešní útratu 4 pivka vlastně a 2 jídla jsme platili $34, což není moc, ale samozřejmě, když vždycky přidáte dýško, tak se vám to vyšplhlo na nějakých 40 babek, což si myslím, že je naprosto v pohodě, ale za ten zážitek to stálo a mi se to strašně moc líbilo a určitě, až pojedu někdy jednou kolem, tak se tady zastavím. A vy, až se tady zastavíte, tak uvidíte moje 2 kilo, který je podepsaný na stropě nad barem a uvidíte můj podpis tady na jedný z dřevěných vlastně ohrádek okolo kulečníku. To už je z dnešního videa opět všechno. Doufám, že se vám tenhle ten výlet skrz Route 66 líbil, nebo ne skrz, ale na začátek Route 66. A pokud jo, tak dejte like, budu moc rád. A kdo by chtěl vidět další videa, dá odběr. Zdraví vás tady Fotr a mějte se. Čau.